Vážení fanoušci České F1 ligy, vítáme vás u záznamu čtvrté velké ceny, která se odehrávala na okruhu v Šangaji. Společně s Mercedesem si prohlédneme začátek okruhu. První zatáčka je jednou z nejhezčích v celém šampionátu. Okruh má délku 5451 metrů a jezdci ho měli za úkol obkroužit 37krát. Okruh má též nejdelší rovinku v celém šampionátu, 1100 metrů, což je ekvivalent 11 fotbalových hřišť. Vítězem kvalifikace se stal Michal Březina, následovaný Petrem Milevem. Vynikající kvalifikaci odjel Petr Jiroch. Čtvrtý byl Nesvadba. Pátý Adamec, šestý Josef Král. Sedmý nováček ve startovním poli Karel Baško. Osmý Franta Péternaj. Devátý Jan Vitvar, desátý Petr Kolář. 11. Federico de Leonardo, 12. Králík. 13. Novák, 14. Nápravník. 15. Vláďa Šups, 16. Pavel Štula. 17. Svoboda, 18. Tesař. Na 19. pozici se umístil poprvé startující Vítek. Červená světla svítí a je odstartováno. Vynikající startovní reakci předvedl Petr Milev, který se okamžitě ze druhé pozice ujal vedení. Agresivně se snaží předjet Petr Jiroch Michala Březinu, ale ten si dokázal svou pozici uhlídat. Velice napínavý byl i souboj o čtvrté místo. Vidíme, že nováček ve startovním poli Baško se snaží dostat před Nesvadbu. Průběžné pořadí Milev, Březina, Baško bojuje s Jirochem a za nimi jede Nesvadba. Zde vidíme chybu Jana Vitvara, který se kvůli tomu propadne na konec startovního pole. Michal Březina vidí prostor a snaží se na brzdy dostat před Petra Mileva. Uvidíme, kdo bude úspěšnější při výjezdu ze zatáčky. Velké překvapení. Mezi stříbrný a červený monopost se vklínil Petr Jiroch na černém Lotusu. Využívá vzduchového pytle a snaží se o předjetí Březiny. Ten však na brzdy se pravděpodobně uhájí svou pozici. Lepší trakce však využívá Petr Jiroch a poprvé v letošní sezóně dostává Lotus do vedení. Březina s Milevem okamžitě vystavují Petra Jirocha pod velký tlak a ten je v zatáčce velice široký, je příliš široký a dostává hodiny. Druhý Lotus Federica de Leonarda se během pár vteřin dokázal posunout o 2 pozice. Nejprve předjel Koláře a poté Martina Adamce. Po chybě z úvodního kola se dokázal Jan Vitvar nejprve dostat před Nováka na Ferrari a pak útočí i na Svobodu, ale tady to bylo velice drsné a posunul Svobodu do hrazení. Vítek nezvládá svůj monopost a končí v protisměru. Měl by se rychle dostat z této zatáčky, ale určitě ne tímto způsobem. Sestřel Jana Vitvar. Karel Baško nasadil k předjížděcímu manévru a vidíme, že i vepředu Milev se snaží předjet Březinu. Jak tady to dopadne? A oba dva jsou nakonec úspěšní. První Milev, druhý Březina, třetí Baško, čtvrtý Nesvadba. Kolář na konci cílové rovinky předjíždí Martina Adamce a dokázal se dostat o 1 pozici vpřed. Ten mu to ale vrací a Kolář musí mít něco s autem, ztrácí 3 pozice na stejné rovince a Petr Jiroch naopak dokázal 2 pozice získat a objevuje se hned za Adamcem. Až do prvních zastávek v boxech spolu neustále bojovali Karel Baško a Vlatko Nesvadba. Jak skončí tento extrémně napínavý souboj? Oba jezdci bojují bok po boku, kolo na kolo a nakonec je úspěšnějším Vlatko Nesvadba. Ne však na dlouho. Toro Rosso je o něco rychlejší a Baško se na brzdy opět dostává o pozici vpřed. Milev dělá jezdeckou chybu a má co dělat, aby se vyhnul okolo zpět jedoucímu Caterhamu. To stačí Březinovi, aby zaujal vedoucí pozici. Milev ještě ve stejném kole nasazuje k předjížděcímu manévru a vrací se
na první místo. Březina si to ale nenechal líbit a okamžitě útočí. Byl však dlouhý na brzdy a bude rád, pokud se na druhou pozici dokáže vrátit. Po mnoha útocích se Martin Adamec konečně dokázal dostat před Dylanarda. V průběhu zastávek se do vedení dostal další nečekaný jezdec, Král na McLarenu, až za ním byl Milev a Březina. Petr Jiroch útočí na Adamce, je příliš dlouhý na brzdy a ztrácí dokonce své místo ve prospěch Dylanarda. Nakonec se ale Jiroch dočkal a tímto krásným předjížděcím manévrem předjel Adamce. Jan Witwer se snaží využít vzdušného pytle a předjet Králíka. Ale vidíte, že jeho monopost ztrácí a on to zkouší zprava a potom zleva, ale nedokáže se dostat před rychleji jedoucí monopost Caterhamu. Až na konci cílové rovinky využívá lepšího nastavení vozu. Hned okolo později útočí Jan Witwer na Federica Dylanarda. Ani 4 zatáčky nedokázaly rozhodnout o tom, kdo bude ve vedení tohoto souboje. Ale nakonec využívá lepšího výjezdu Witwer a je o 1 pozici vpřed. Po druhých zastávkách v boxech konečně dokázal Vlatko Nesvadba zdolat Karla Baška. A Milan Králík dokázal tímto krásným předjížděcím manévrem předjet Petra Koláře a zajistit si tak 1 bod. Až do samotného konce spolu bojovali Adamec s Králem. Zde dokonce došlo ke kontaktu, ale na pořadí se nic neměnilo. Suverénním vítězem se stal Petr Milev na Ferrari. Vítězem velké ceny Číny na okruhu v Šangaji se stal Petr Milev. Druhý byl Michal Březina. Třetí Vlatko Nesvadba. Čtvrtý Karel Baško. Pátý Petr Jiroch. 6. Jan Witwer, 7. Josef Král, 8. Martin Adamec, 9. Federico Dylanardo, 10. Milan Králík. Česká F1 liga. Přidejte se k nám. www.česká F1 liga.